máme to, ideme piatok do podobre party domov, sme hladní, alebo máme žízeň, to isté v sobotu v noci a ľudia zachraňujú nás práve bystra, ktoré sú otvorené 24/7. Toto je Filip Dan, ktorý je našim dnešným hosťom, pracuje v takomto, v takéto večíške. Tak sa povie? Večierka. Po vašom, večíška? Večerka. Večerka, po večerke. A nielen to, ale on dokonca má aj vynikajúce sociálne siete a o tom všetkom budeme dnes rozprávať v našom štúdiu Relax. 16:00 útorok, práve teraz začíname. Ešte predtým, ako sa začneme baviť, aký drink si dáš? Ja si dám to lemonáda. Dobře, to je novinka. To je novinka. Jsem to v životě neviděla, tak si to... A ozaj, máte vo večírke predávať aj teda naše drinky, relax? Všechny drinky, co tady máte. Wow, asi, kromě tohle. No, to je novinka, to je novinka. Takže... Takže možná to bude mít taky, ktorá to bude dobrý. Která príchuť je tvoje nejoblíbenější? Nejoblíbenější asi kaktus. Kaktus, ten zelený, klasika. Jo? Zelený je dobrý. No tak jo, hele, prosím tě, jak ty vlastně děláš, ty jsi začal nejdříve dělat v té večerce a pak až TikTok. Jo. A začal to kvůli tomu, že se s té večerce jako nudil, nebo prostě začal dělat? Protože asi jako každý Vietnamec, jo, se musel jako prodávat za rodiče, za free samozřejmě. Vy za to fakt nic nemáte? Nic, nebo nevím jak ostatní, ale já očividně ne. Jasně. A když si chceš něco koupit, nevím, jak oblečení, alebo nějaký telefon, tak čo si to koupíš? No, za jedničku. Za jedničku dostaneš z matiky. A kde studuješ? Na všem teď momentálně, ale dříve jsem studoval na Gimplu v Bílině. Ok, a kolka tak si na výške? Ještě no. Kolka tak si na výške? Jo, prvním ročníku. Prvním ročníku, takže freshman. Jo. A od kolika let prodáváš ty večerce? Já jsem se narodil tady. Do večerky. A, no to taky. Hodně lidí říká, že Vietnamci se spamujou ve večerce. Ale to se mi páčí, jinak. A tak to, úplně mi povedz, bavilo tě to tam, ta práce? No, úplně ne, ale jakoby postupně jako jo, když začal ten YouTube, že jo? Takže mě to bavilo, bral jsem to jako biznis, můžu tam natáčet svoje videa a zároveň jakoby pomáhat, tak to už nevadí. To jako fakt tě uznávám za toto, lebo právě keď pracuješ v nějaké robotě, která tě nebaví, ale dokážeš si to po svém zpříjemnit, tak to je klobuk dolů. Takže začal si robiť vlastně ty sociální sítě. A rodiče tě v tom podporují? Ze začátku ne, protože jako dělal jsem si hodně srandu jako z té vietnamské komunity, že jo. Jako, jak mluvil rodiče, tak prostě například dám sekaná, tak říkala sakaná. Já jsem se vrátil z Vietnamu, 10 letech jsem, a máma řekla, běž mi pro sakanou. A já jsem tam přišel, oni se mi vysmáli, jako co to je. Vždycky zajímala jedna věc. Já vlastně bral jako to, že máš v rodině večerku, něco jako splněnej sen, protože mám pocit, možná mě vyvedej z mě, ale já si myslím, že je to prostor, kde si můžu kdykoliv cokoliv vzít zadarmo a je to prostě moje a mojí rodiny. A takhle mám pocit, že já bych byl hrozně šťastný, kdybych tam dělal. A prostě musím jako Kinder Buenko, podle co chci, bramburečky. Je to tak, nebo to? Je to pravda, no. Ale jakože... Všechno je tvoje v tom králu. Jo, prostě. Jakoby jo. Jakože to říkají jako hodně lidí, jako spolužáci a tak. Jakože já ti strašně závidím, že máš večerku, ale když seš tam jako 24/7 přijdeš ze školy a musíš jako za kasou tam pípat, tak asi ty nějaký Kinder Buena tě úplně nenadchou. Nemáš moc čas na jiné aktivity, čo? Taky tvoj sen alebo cíl? Lebo logicky nebudeš tam pracovat asi navždy. Když jsem byl menší, tak jsem si říkal, jako, že nechci tady vůbec pracovat ve večerce. Jako, nechci to jako dostat od rodičů a zase tam jakoby 24/7 je, ale pak jsem si říkal, že s tou vlastně jako můžu udělat něco jiného, třeba jakoby, tak jakoby jsou ty sociální sítě, že jo. A jako mě baví podnikání, že bych mohl udělat jako třeba online večerku, kde vlastně zajímavá produkty, co jakoby lidi na to nemají přístupně, nebo jen tak to nevidíš, jen tak, tak jako bych to mohl udělat a poslat jim to. Online večerka je dobrá. To je velmi dobré. My tu máme pro teba přichystanou takovou ohnivou čašu. Môžeš si zobrať nejaký lístok? Spočíva to v tom, že tam máš buď veľmi dobré úkoly alebo otázky na telo. No uvidíš, čo tam máš. Vymieň si mimo záběr na celý díl tričko s opačným pohlavím. Nice. Holky, mimo záběr je tam tudy a můžete si vybrat. Ja tričko úplne nemám, takže Jasminka, si môžeš ísť do toho ty. Ja tam taky nemám. No máš ale mikinu, nie? No tak jo, tak bych s Jasminkou vedle, my ťa poprosíme. A my zatiaľ pripravujeme všetko na našu hlavnú aktivitku, dobre? A potichu... Jdeme na to!
Jsme zpátky, přátelé, jak můžete vidět, výměna se povedla. A dobré to vyzerá, ne? Sluším můj určitě. Fit. Ale fakt? Se to nechám. Krásná růžová farba, krásná modrá farba, no perfektné. Já bych se mě nespoznala zmenu. Ale ideme k dnešné aktivitke a vybrali jsme si dnes tyto novinky, tyto lemonády. Máme tu dva príchuťe, jablko, citron, malina a druhá príchuť je jablko, citron, limetka. Ako za mě úplná topka. A čo budeme s tím dnes robiť? My budeme postupně každý nalej do této skleničky, tak zvaný jako crc. Jo. A kdo to díky samozřejmě jeho příčinění rozleje, ten prohrál. To poznám si taku. Okay. A ten dělá brčky. Jsem brčky. OK. Tak jdem takhle, ne? Karinka? Dobré, takže jdem prvá. Kdo začne? Tak máme ještě 5 minut. Tak už, teď už aspoň víte, že nový psychotě relaxu jsou dobrý na používání třech ze flaška. Já jsem Karinka, tak věděla, jak? Že na mě to skončí. Takže slíká se, nebo jak to je jiná hra. To potom. Ne, takhle. Jo, může, kolik chce. A kdo přijde? A já už nemám čo. A kdo přijde? Vyhrála jsem. Kdo to rozleje, je prostě v háji. Neudělej něco, co zas úplně to zničí. Čo zas? Pozeraš na mě? Není. Nedotýkat se stolu. Skoro. Oči na čtvrý se na nebesek posvěcem na tvé pečka za tvého zvátu. Nedáme náhodou, že ten, kdo to vyleje, to bude muset vypít. Ne. Brčking dáme to. Teď je ale jasný, že to budu já, že jo? Jo, já nechci. Já to nechci. Oh. Dobrý. Pam. Hej. Fuj, a to bych nechtěl pít, teda. Jsi trasil ručičky trošku. Ne. Nikdo nic neudělal. Jo. Já ho hlídal. Ne, to není pravda. No a ty co... Ne, jasně. To nebudí. Nedotýkejte se stolu vůbec. Počkej, nech sklidnit hladinu. Zlákol, čo? Tyjo. Ne. Olivere, zkaž to. To nebudu pít, jako rozhodně ne. Bože. To vyjde na mě, že jo, mě je to úplně jasný. Tyjo, to je ale hra dobrá. Ale to je fakt na finále. Je to fakt přesně. A mohli bychom tam... Podle mě to vyjde na mě. Nedělej. Je. Dotýká se stola, já si... Ne. Opatrně. A co se mi dotýká? To je jedno prostě, když tak, když to pije brčkem celý, no. Pravda. Fuj, já mám úplně průjemně začínat. Tak zoberte si nějaký popcorn, nebo tak, sledujte to, bude to asi ještě nedlouho. Já mě je úplně strašně. Nie! To si děláš Pozor. Tak si všetky nerob. Já jsi, co? Jasné. Co? Herec. Asi. Nerob. Asi. Já nic nedělám. Že, fakt prestaňte, dajte se na bok. Nebo nechce to pít, ale on to sečká bej naše. Ak to rozlejete vy, já to nebudem pít, to vám to hovorím. Budeš to pít. Tam máš ty, oni dredač, jeden čekový. Brumbalský. Ty, jeden, nebuď prostý. Já to nemůžu bejt. Prosím, až se... Nerozesmívejte mě. Ty vole. Já to vidím odsaď, a je to teda nechvůr. To už přesahuje ten pohár. Pomaly. No, tak to je nad ním normálně. Chvíla, no tak, dělej, mě to rozsekni. Tak to si jáš, a jestli to nebojí, tam vždycky nabíjí hruznou raketu. No. A vždycky omylem, ale. A proč to sedíš predo mnou, a ne za mnou? Prostě Filip se rozhodl, že on tam bude raketové... Raketové prílevy dávat. Já už nechcem. Já už nechci pít. Já už nechcem. Zkaž to! Vážně na to. Zkaž to! Ty seš, ale neuvěřitelný, ale... Víte, o tome levituje nad tím. To je nějaký tvůj šťastný. Vyzkušajte si to doma jinak. Tyve, to už jenom má takhle, jako. To je. To už jenom má takhle. Už musíte. Prakce. Ticho. Joel McQueen. Jsi blázen. Na mě už nedojde. Ani na mě. Máme čas. Už je konec. To je konec toho. A Fila, už co je? Už cukáme. Už se cukáš. Pozor. Fila, opovažíš tam dát to, co předtím. Opovažíš tam dát tu dávku. Pojď, daj tam dávku, daj úplně velkou dávku.
Tak. Prý na mě nedojde. Všichni mě z toho blbě už. Hej, tak tohle vypij. Jsi ty máš ještě navíc jednou příchuť, takže tři chutě. Nice. Tři příchutě. Ty neklepej se. Je to tam, OK. Já jsem hovorila, že to vyjde na jasnínku. Já nechci. Podejte brčko. Hacinka, ide si vypiť svoju ohnivú čašu, doslova. Aha. A Filipku, teba čaká brčking reálne na čas. Nezabudni na to, že musíš piť pozhohor. Pozhohor. Ruky za chrbát, ruky za chrbát, vyndáš brčko, dáš ho dnu, vypiješ celý obsah. Okay. No, a vtedy to stopujem, OK? Počkej, tak daj si sa nejako do stredu, pozor. Ste pripravení? Mhm. Ideš na čas, Filip. A Jasminka, ty to proste dej. Jasminka, ty si zober brčko. Na chill. Tak. 3, 2, 1. Ještě raz. 3, 2, 1. Štart. Jasný, chudinka. Pojď. A brunčku, no. Ale pekne mu to ide, pozri sa. Pojď, vypij to tam. A chutí to, ako to chutí? Dobre to chutí? Áno. Pojď, Filipku. Pojď, Filipku, daj mu ohňa. Vychlip to tam, vychlip to do poslednej kvapky, ktorá tam je. A vyjde, daj mu. Mne to leze do nosu. Stop. 20 sekúnd. Pekne. Ty jsi to vypila taky, dobrý. Ty kráso. Viete, čo ma zaujíma inak, že ja som počul, že vo Vietname žije tak až 40 miliónov ľudí, nie? A že 40% z nich má rovnaké priezvisko, to Nguyen. Nguyen. Ako? Nguyen. Nguyen? Nguyen. Jak? Nguyen. No. A říkáš tam to G, nebo je takový to nesmělý jako banka? Ne, tam neříkáš vůbec. Jako máš banka, tak takový to banka. Nguyen. Banka? No, okej, to jsem Nguyen. To jsou banka. To by bylo jazykové okienko. Ale toto je to, čo ma zaujíma, že je pravda, čo sa hovorilo, že ľudia dostávali tieto priezviska kedysi za nejakú vďaku, že keď boli dobrí, keď boli poslušní, keď urobili nejaký dobrý čin, tak dostali, že joj, ty moje zlatočky, budeš Nguyen? No, já jsem slyšel něco jiného, že byla nějaká královská rodina vlastně, která se jmenovala Nguyen, a vlastně povraždili ty ostatní, které se jmenovali třeba jako já Dang, Ngo a tak, a povraždili, a tam ti ostatní se báli vlastně, tak se přejmenovali na Nguyen. Radši. Tak to je úplně jiné. Ale já mám ráda rap a ty seš Dang, posloucháš Reného Danga? Moc ne. No tak nič, sme na konci, ďakujeme krásne. Kde sa môžu ľudia nájsť, ak by chceli sledovať tvoje vtipné videá? Na YouTube Filip Dang, na Instagramu Filip22Dang. A na TikToku je to taky Filip Dang. Ok, perfektné. Ďakujeme ti, Filipku, že si tu u nás bol. Díky moc. Maj sa krásne a sledujte ho a sledujte nás každý útorok o 16. Čaute. Díte sa krásne. Pa, pa. Ahoj. Pa. Pa.